tak to je jedna z obrovských staveb, které se nachází na území Čech. A je to i součást vlastně jakoby Lipna. Tady je jedna z pyramid, těch větších, které tady jsou. Tyhle kameny, které tady jsou naházené dole, nebo vypadá jak naházené, tak vlastně jsou rozstřelený takovým energetickým pouzem zvězdné lodi. To není žádná hromada šutrů, vadlebovce a jiné podobné blbosti, které říká systém. Tady v okus dá vlastně vidět, jak ty kameny na sebe přesně zapadají. Je to úplně stejný systém, jako je v Peru, vlastně v Jižní Americe a v dalších. A tady ty už jsou kousek od sebe, protože je to další doba, kdy to bylo stavěné, takže se to trošku rozlezlo. Jenom do toho letějí chemtrails, lumpové. A vlastně ta pyramida má i vnitřní prostory. Je to celá vlastně jakoby i část Lipna, vlastně Lipenské přehrady a jižních Čech. Tak já zkusím dojít dolů, kde to je vidět víc na té stěně. Je to ten klik vidět. Tam je více vidět to, jak to je do sebe naskládný ty kameny. Jak to je vlastně skládný pod určitým úhlem, aby to mělo určitou frekvenci. Stejně jako mi pyramidy. Nebo ta pyramida, co je tady naproti. Je vlastně na Instagramu jedna jakoby z těch z toho portálu ty dveře kulatý, který tam mám, tak to je tady odsaď z jiné části, z jiné kopce. Jsem se za kydlou nebyl podívat, tak nevím, jak to teďka vypadá, ale já si myslím, že v tuhle chvíli je pořád nepoužívaný z důvodu ještě nedosáhnutí určitých frekvencí kvůli planety, aby se to otevřelo. A mohlo se to používat důvodem, že tady pořád je ten systém, který tady je. Tak tady v té části to bude líp. Tady na té stěně to bude krásně. Tak. Tady vlastně jsou vidět ty kameny, jak do sebe vlastně zapadaly. Je tady vidět vlastně ta hrana té stavby. Nebo ta část té zdi. Jo, tady třeba je velice dobře vidět struktura vlastně na skládání těch kamenů. Každý má jiný tvar. Nejsou jakoby přesný tvarově a stejný, ale každý má jiný tvar. Jsou tady téčka, účka. Má to různý jakoby zámkový zářezy a podobně. Ale to je zase v jiné části, nebo v jiné části jakoby tady té obrovské stavby, která má jakoby větší okruh kilometrů. Je to tady po většině těch kopců vlastně. Je pak tamhle, jak je ta pyramida, jak jsme byli nahoře, tak tam na tu stranu, kde teďka ukazuju telefonem, tak tam je taky jedna vlastně z těch staveb na kopci. Taky se jedná o nějakou pyramidu větší, jsou tam obrovský bloky. Je to taky někde v tom videu na tom Instagramu, kde to z jiný doby.